Akce a zábava jde v kině hezky dohromady. Vidět bombastickou honičku, přestřelku nebo pěstní souboj a ke všemu se hezky odplit zasmát. Není lepší způsob, jak ulevit vytíženému mozku, nežli podívat se na satirickou akční klasiku. V dnešní topce se zaměříme na postavy, které se ocitají v život ohrožujících situacích, ale přesto tvůrce neopouští chuť vtipkovat. Akční parodie jsou konec konců jeden z nejnapínavějších a taky nejhravějších žánrových hybridů. Já jsem Honza Stehlík alias Vurhor a pokud jste na našem kanálu poprvé nebo ještě nemáte odběr, neváhejte to napravit. Teď se však hoďte do klidu a připravte své bránice, protože přichází top 5 akčňáků, ze kterých se počůráte smíchy. Páté místo, tým Amerika, světovej policajt. Když se řekne loutkové divadlo, pravděpodobně si pod tím nepředstavujete exploze a pouliční rvačky. Jenomže když se loutek chopí tvůrci populárního animovaného seriálu South Park, Trey Parker a Matt Stone, můžete čekat zábavu pro otřelé publikum. Když severokorejský diktátor zorganizuje globální teroristické spiknutí, je na pozuby ozbrojených loutkách vysoce specializované jednotky Team America, aby jeho podlý plán zastavili. Film je inspirován televizním seriálem Thunderbirds z 60. let. V němž loutky vystupují jako herci ve špionážních minidramatech. Team America je v podstatě satirou na americkou společnost, kulturu a povahu moci. Taktéž paroduje velkorozpočtové akční filmy a s nimi spojená klišé, přičemž zvláštní důraz klade na humorně vyobrazené důsledky globální politiky USA. Čtvrté místo. Benga v záloze. Na rozdíl od svých hrdinských kolegů z policejního sboru se newyorkští detektivové Will Ferrell jako Gamble a Mark Wahlberg alias Hoyts při své každodenní práci příliš nedostávají na titulní stránky novin. Mezi kolegy se stávají terčem každodenních posměšků a zatímco Gamble si svou práci za stolem vychutnává, Hoyts se nemůže dočkat, až se vrátí na ulici, aby si udělal jméno. Oba jsou přesným opakem místních hrdinů sboru, Densna a Highsmitha, kteří jsou drsnými a neohroženými obránci zákona. Na neštěstí se ze zdánlivě bezvýznamného případu vyklube velká věc, která přinese newyorským policistům hromadu problémů. Pro Gambla a Hoyca je to ovšem příležitost, jak kamarádům dokázat, že opravdu za něco stojí. Třetí místo. Tropická bouře. Ben Stiller, Jack Black, Robert Downey Jr., Jay Baruchel a Brandon T. Jackson se potkávají ve Vietnamu. Přestože vypadají jako partička zkušených vojáků, pod povrchem jsou pouze skupina zjíčkaných hereckých primadon. Když se totiž ocitnou na place vysokorozpočtového válečného filmu, chovají se jako z učebnice celebritních manýrů. Jenže brzy po první klapce se natáčení prudce zvrhne v boj o holý život, když filmový štáb nečekaně končí na území nelítostného drogového gengu. Herci se tak záhy musí stát opravdovými vojáky. Absurdní premisa filmu slouží jako pozadí pro satirickou kritiku filmového průmyslu, jeho zavedených metod a využívání kultu celebrit. V tomhle temném komediálním thrilleru se také představují jedni z nejlepších komiků všech dob. Sponzorem dnešní epizody jsou herníkupony.cz, kde můžete zakoupit ať už jako dárek nebo i pro sebe kupony třeba na Netflix nebo Voyo, kde jsou další akční filmy i seriály, u kterých se počuráte smíchy. Je to tedy perfektní dárek i na poslední chvíli, protože doručení je online a i hned a dá se zaplatit i bez platební karty. A když nezapomenete, můžete si ho nechat doručit i v sexy balení. Více informací k odkazu. Druhé místo. Jump Street 21. Jonah Hill a Channing Tatum jako policisti v utajení Jenko a Schmidt jsou na stopě dodavatelům nové syntetické drogy. Aby je zastavili, využívají svůj mladistvý vzhled a vrací se do středoškolských lavic. Ovšem, jak se zdá, předostlí adolescenti se nevyrovnali s celou řadou vlastních osobních problémů a jejich nový školní život zasahuje do oficiální policejní práce. Oba začnou pochybovat o svém partnerství a nejenže musí rozlousknout případ, ale také se znovu naučit chovat jako dospělí. Mainstreamová komedie, která paroduje některé ze známých filmových tropů pro teenagery, je jedním z těch filmů, o kterých jste nevěděli, že je potřebujete vidět. První místo.
Jednotka příliš rychlého nasazení. Seržant Nicholas Angel je naprosto ukázkový londýnský policista. Jelikož si dělá svou práci až příliš dobře, zahambuje zbytek sporu a je tedy převelen na britský venkov. V malém zapadlém městečku se zprvu zdá všechno v pořádku, ale brzy vycházejí na povrch ošklivá tajemství jeho obyvatel. Seržant Angel musí nakonec spojit síly se strážníkem Dannym, aby vyřešil sérii podivných a zvláštních vražd. Film je součástí takzvané Cornetto trilogie režiséra Edgara Wrighta, ve které titulní role pokaždé stvárňují Simon Pegg a Nick Frost. Film zdává hold bombastickým akčním blockbusterům. Je tady skvělou kombinací akce, tajemna a komedie. Jsme na konci naší dnešní topky. Do komentářů nám napište váš seznam 5 akčních komedií. Jakož si nás potěší like a odběr, pokud ho ještě nemáte. Do příštího dílu, ahoj!